Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. O tom, v jak podivné a převratné době žijeme, se toho namluvilo tolik, že nechci opakovat jiné. Někdy je těžké zorientovat se, co je dobré a co je zlé. Všiml jsem si, že i když se třeba dohadují s někým, kdo má opačný názor, je stejně jako já přesvědčen, že jeho pravda, jeho stanovisko je důležité, je dobré. Je to možné? Přece nemůže být jedno dobro proti druhému. A nebo se pletu? Ti, co si myslí něco jiného než já, přece ještě nemusí být vůbec zlí lidé. Ke správnému životu podle mě patří alespoň občasné uvažování, přemýšlení nad světem a nad životem. Filozofovat se má, o tom jsem přesvědčen. A proto jsme se po čase domluvili s filozofkou Annou Hoganovou a natočili další houseboatové povídání, tentokrát u ní na chalupě. Celé znění rozhovoru najdete na www.herohero.co/Petr Horký. Odkaz je také v popisce tohoto videa. Zaklikněte si odběr a pojďte diskutovat. Díky za každý like i za každý komentář. Anna mi uvařila klasické logrovaté kafe a pustili jsme se do debaty. Jak poznat dobro? Začíná výjezdní houseboat talk. Jsme v Adršpachu na filozofické chatě u Anny Hoganové. Díky moc, že jsme mohli přijet. Já děkuju, že tady jste. Ani prosím, abych potřeboval pomoc s tématem, které nosím v hlavě dlouho a od loňského února o to palčivěji. A vím, že taky, že to je otázka, kterou si filozofický svět klade roky a že se asi jako nedobereme jasné odpovědi, ale myslím, že přemýšlete o tom třeba. Dobro a zlo. Co je dobré? Co je zlé? Kde se v člověku bere dobro a kde se v člověku bere zlo? Jak o tom přemýšlet? Jak s tím pracovat? To je opravdu teda otázka šílená. Jasně. No. Ale to, co vím, ráda řeknu. Taky se takhle ptali Platona. A on jim na to odpověděl jednoduše. Všechno, co kolem vás vidíte, je tu díky tomu, že je tu dobro. A teď se ptal těch studentů, co to je. A oni dlouho, dlouho přemýšleli, až na to přišli. Je to světlo. Ať světlo dává možnost vystoupit z té skrytosti do soucnosti v prostoru a v času. Dokonce to světlo, které potom po 2000 letech a nějakých těch dalších desetiletích ten Heidegger pochopil jako die Lichtung, což je německé slovo, od Licht, Licht je světlo. Ale sám Heidegger říká, nestačí to světlo. To slovo Lichtung je odvozeno od Leicht, což znamená lehkost. Ano. Aby člověk mohl mít nadhled, který je jednoduchý a z něhož se pak odvíjí to, co je dobré a co není dobré, tak potřebuje být v té lehkosti, o které psal Milan Kundera. Uh-huh. Ano. Ač který tomu rozuměl. To byl jeden z mála českých spisovatelů, který rozumí Heideggerovi. Uh-huh. Velmi dobře. A ta lehkost znamená, že například pro hvězdy je světlo tma. Noc. I teď máme ty hvězdy nahoře, ale nevidíme je, protože je světlo, které tomu zabraňuje. Čili musí tu být něco vyššího než to světlo. I to světlo musí vstoupit do své platnosti z něčeho vyššího, co má vyšší nadhled. Tomu se říká bytí. Ano. A já jsem tedy jednoho názoru, který možná bude se zdát divný, že dobro je u člověka, který má nadhled. To znamená, já teď použiju příměr z toho horolezení, protože jsme v té oblasti a teď je vlastně i svátek toho horolezení. Když ten lezec vyleze na tu skálu, tak i když má úvazek dvojí, já nevím, je jištěn jakkoliv, tak stejně ta skála si z něho
vyrve všechny možnosti, které ten člověk v sobě má a vůbec o nich neví. Jo? Je to druh rozhovoru, jo? Kdy ta skála prostě diktuje tomu klukovi té holce, kde má se chytit, jaké stupy, jak se vyvážit, jo? Na rajbasu a podobně. Ta skála je v této chvíli tím dominantním prvkem, který z toho lesce jako skutečně vytrhává ty možnosti, o kterých opravdu on většinou ani neví. A on leze nahoru a ten strach z toho pádu, z toho možnosti, že si rozbije hlavu a že se zabije, je něčím tak jako silným, že tento člověk při tom lezení opravdu žije z vlastního pramene. Jo, nežije z podsunutých, z podsunutých pramenů. Nelze jinak. Nelze jinak. Nemusí to být tak, že jsem-li lescem, ať na té skále nebo přeneseně ve svém životě, nemusí to být tak, že lezu jedinou možnou cestu, ale lezu svoji možnou cestu, kterou musím vytvořit na základě své kreativity, schopností, fyzického fondu a všeho. A až ten dialog mě, těla i duše s tou skálou, naleznuli cestu, je směřováním k dobru. Takhle řečeno, jestli tomu rozumím. Protože tady ten lezec, anebo ten vandrovník po pólech, tak tam potká tu nejhlubší pravdivost té situace, ve které je. Potká tam tu pravdivost, kterou vyrval. Vyrval z toho rozhovoru, kterou má s tou skálou, kterou má s tou krutou zimou, s tím, co se děje třeba na těch pólech. Jo? A tenhle pravý rozhovor, kde jde vždycky tak trošku i o život, ten je nejpravdivější a tito lidé by měli vládnout planetě. Ano? Ti vědí to, co je pravdivé, co je nejpravdivější. Až to prožijou nejenom myšlením, city, vůlí, ale i tělem, celou bytostí. Jako, mně se to líbí. Já bych tímhle směrem pokračoval, napadají mě souvislosti, napadají mě otázky, ale mě taky napadá, jako, že v současné době zdražuje se, je nejistota, válčí se na Ukrajině, politicky celý ten svět, lidi jsou rozhádaní, sociální sítě se stávají centrem spíš urážek, než jako propojení lidí. V téhle každodennosti není mnoho lidí, kteří se mohou zastavit a rozpoznat obrazně ve svém životě svoji skálu, svoji cestu, své směřování, v tom se identifikovat, rozeznat se v tom a říct si, hle, těžké je to, ale skrz to stávám se ryzím. To si myslím, že ne. Myslím si, že jako spousta lidí to má tak, že nás teď poslouchá a říká, no to je dobrý, a já musím taky nějak víc s výplatou. Já musím taky nějak obstát v práci. A to, že mám šéfa pitomce, je jedno, hod, teďka mu budu pochlebovat, protože nemůžu riskovat, že mě vyhodí. Teď si myslím, že ta každodennost z té otázky, co je dobro a co je zlo, dělá naprosto praktickou otázku. A teď bych se chtěl posunout spíš tou praktickým směru. V každodennosti, jak se rozhodovat, jak volit, jak rozpoznat. Bohužel z té onticity, jak ty říkáš, to ta každodennost, se to dobro a zlo moc nerozpozná. Toto je velmi důležitá věc. Moc se nerozpozná. Tady vládne taková relativita pohledu, toho hlediska, ze kterého ten člověk se dívá. Já jsem tou skálou začala proto, protože jsem chtěla říct, jak je důležité to hledisko, z něhož se dívám na ten svět. Ten lezec vylezen, můžu se tam vrátit. No ne, to je výborný. Ale jde to k té onticitě, jo? K tomu každodennímu životu. Když ten lezec leze nahoru a vybojí se, vytrápí se, dělá opravdu ten rozhovor s tou skálou tak poctivě, že se podrápe, teče mu krev, nadává sprostě, meče mu všecko jedno, bojí se a tak dále. Že jo? Tak on vyleze nahoru. A teď je na vrcholu. Teď on zažil, bytostně zažil, co to je
pravdivost, která je součástí našeho života. Jo. Součástí našeho života a to nejdůležitější. My tomu říkáme ontologická nouze. Jo, jo. Jo, to znáš. A teď on vyleze nahoru a teď tam už sedí třeba tři, kteří tam vylezli před ním. A teď je najednou úplně jedno, jestli jeden docent, profesor a druhý je obyčejný dělník, meč všichni si tykají. Mm-hmm. Protože tam najednou ta sounáležitost je tak strašně hluboká. My si nemusíme nic říct, ale vůbec. Všichni víme, že jsme všichni se někde báli. Tamhle vidím, ty se taky odřel. Jo? Tam nás spojují některé věci, které jen tím, že jsem je sám prožil a oni jsou nahoře taky, tak vím, že ti museli projít taky v nějaké větší či menší podobě. Výborně. A teď ještě chviličku, promiň, si to vztáhnu k té každodennosti. On ten náš život, navíc jeli teďka kořeněn, pepřen, zesložiťován tou drahotou politikou, blábla tím vším, strachem, tak to je ta naše skála, to je ta naše cesta. A my každý den vlastně hledáme další chyty, další stupy a je-li to v té každodennosti, tak my vlastně nedohlédneme vršku té skály a nevíme, lezeme-li dobře. A proto je nerozeznatelné to, co je dobro a co je zlo. Protože člověk se v tu chvíli tady a teď snaží nějak v tom všem zmatku rozhodnout snad dobře i pro sebe, pro rodinu, i abych já s tím nějak pak žil dál s tím svým rozhodnutím, tak až po nějak, tak až jsem sám sebou. Ale nemám to tak, že bych se v klidu zastavil a řekl si, tak moment, v mých hodnotách bych teď měl konat jak. Ne, není čas. Tak jo, tak to uděláme takhle. A uvidíme, kam nás to dovede. Toto je pak ta každodennost. Ano. A teď pozor. Pokud ten člověk z té každodennosti, pokud nevyleze na ten vrchol, tak on neuvidí ten svět z vejšky. A to je ten nadhled, který ten, musí mít ten člověk. Ten příběh ke skále je skvělej. U něj zůstaneme, na tom to půjde vysvětlovat. Ano. Člověk aspoň občas tím pádem je potřeba, aby se jako cvaknul do štendu, dal si odpočinek, aby aspoň chvilku někdy v neděli odpoledne si uvařil kafe, sedl si a řekl si, tak moment, co se to se mnou děje, co se... Voláš tedy po vnitřním dialogu, po schopnosti zastavit aspoň někdy. Ano. Aspoň si trochu říct, jak procházím tou těžkou dobou. Ano. Ten člověk, když je nahoře, tak vidí tu krajinu úplně jinak, než člověk, který v životě nikam nevylez a je na úpatí, žije na úpatí té skály vysoký. Když je na úpatí té skály, tak on vidí ty problémy úplně jinde. Ale vidí je stejně jako bytostně, aspoň je o tom přesvědčen. Ale přitom to, co vidí, není podstatné. To je málo podstatné. On musí vylez nahoru, aby viděl celý ten kraj a viděl, kde jsou řeky, kde se může udělat dobré pole, kde se mohou postavit domy. Teď to říkám jednoduše. Jo, jo. Jakmile nemá tenhle nadhled toho celku, tak propadá tomu, že to, co vidí na úpatí, což jsou stromy a zase další hory a jejich úpatí, že jo, a země, že je to ten celek. Jo. A tihle lidé nám dělají zbytečné starosti. Mač nevidí celek bez těch okrajů. Jo. Přemýšlím, kdy se v životě zjevují okamžiky, ve kterých člověk ten nadhled trochu má. Bývají to chvíle takového toho osudového štěstí. Narodí se dítě, je nějaký velký rituál, svatba, křtiny, narozeniny, tam to můžou být ty chvíle, kdy se lidé sejdou a teď, jak si povídají o životě, rekapitulují, kde spolu byli, co zažili, tak mohou získávat nějaký odstup nebo něco, co jim umožní vidět nějaké perspektivy, tříbit si názory, tříbit si hodnoty a jinak to pak fakt může zastoupit jenom aspoň občasný nějaký ten vnitřní dialog, teda, že se fakt zastavím a řeknu si, co tady v té těžké době po sobě chci, co po životě chci a jak toho mohu aspoň zkusit dostat, zkusit k tomu směřovat. A jestli tomu dobře rozumím, tak ty říkáš, že chceme-li tedy nalézat sebehodnotu v tom hledání, které bývá těžké, tak musíme být v kontaktu se sebou a se svým nějakým hodnotovým žebříčkem a být schopen vidět, že alespoň občas, když toho jsem schopen, tak jednám v souladu s tím hodnotovým žebříčkem. Rozumím tomu dobře? Ano, rozumíš tomu dobře. Ten problém u toho dnešního člověka je v tom,
že on nežije z toho, co je mu nejvlastnější. Jo? On má pocit, že vlastnictví třeba auta nebo domu je důležitější, dokonce je to dneska nejdůležitější skoro pro všechny lidi. Ale to pravé dobro vzniká z toho, že ty žiješ z vlastního, z toho, co je nejvlastnější. A pak najednou víš, co je to dobro a co je to zlo. Jo? Já ti řeknu ještě jednu věc. Já to řeknu na tobě. Jo? Ty jsi tulák po hvězdách. Že jo? Jo? Proč ten tulák jezdí na takový dálky a riskuje život? A já vím, jak to se ti tam stalo s tou krou. Že jo? Jo? Čili proč to dělá? Já ti řeknu proč. Protože ty potřebuješ dostat ránu od cizoty. Takže když dostaneš ránu od toho, co je cizí, ty se vrátíš k tomu, co je u tebe to nejvlastnější. To je ten pramen, z kterého teče tvůj nejpravdivější život. A jinak to ale nejde, než dostat ránu od toho cizího. Děkuju za tenhle krásný příměr, souhlasím. Takhle to je. Já si tam jezdím tohoto se napít, toto v sobě potkat. Ale já taky na druhou stranu v tom cítím vždycky trošku jako provinění vůči ostatním lidem, protože si říkám, ke mně je svět tak laskavý, nebo já mám to štěstí, že se mi podařilo prosadit, že do mého života mohu zařadit tyhle ty etapy těch výprav, kdy právě se mohu usebrat, kdy se mohu podívat zpátky na sebe, na svůj život, na dění a říct si, takhle chci, takhle nechci. Ale spousta lidí prostě na to nemá čas, peníze, má jinou práci, jiné starosti, je v hypotékách, já nevím, v jakých jiných starostech a teď nechme úplně stranou plavat rozhodovací procesy, které k tomu koho dovedou, ale ti lidi ten prostor nemají a ti v tuto chvíli jako si říkají, no tak to mají hezký povídání tam jako na chalupě nádrž pachu, ale mýho života se to netýká. A přitom se to týká úplně každého člověka. Úplně zase, každého. Jak to tím pádem dostat do toho každodenního praktického života? Prostě s dobrem a zlem válčíme, obcujeme, milujeme se všichni, každý den. Jak to dostat do té každodennosti? Krucina. A to nevolám po tobě, to volám po tom mnohdy těžkým životě. Každý člověk chce dobro. Je minimum lidí, kteří jsou opravdu z podstaty zlí. Hromada lidí, když už koná zle, tak koná zle, protože si myslí, že teď je správné se takhle jako zachovat. Ano. Tak kde to v té každodennosti najít? Já vím, že ti to pořád strhávám zpátky, ale toto, když si pustím zprávy, vlastně každá ta zpráva nějakým způsobem říká, Putin je dobrý nebo Putin je zlý. Západ je dobrý nebo Západ je zlý. Podporuje válku, nepodporuje válku. A, jo, a vlastně to jsou pořád všechno informace o tom, k jakému dobru nebo k jakému zlu nebo k jaké interpretaci těchto hodnot se kdo hlásí. Takže to je neustále přítomno v našich životech každý den a je úplně jedno, jakou činností ten den máme naplněný. Tak Himmel, co s tím? Co s tím? Je to jednoduchý, je to tak jednoduchý, až je to těžký. No. Jednoduchý je to proto, když člověk, pokud nežije ze svého vlastního nejvlastnějšího pramene, tak na to nepřijde nikdy. Jejo. A on je válcován, ale tak strašně krutým způsobem, těmi informačními zdroji, které jsou protichůdné a jsou nenávistné a jsou hrozně citově jako marketingově předpřipraveny pro to, aby uchopili ten celkový pohled na ten svět u toho člověka. Ano? Že ten současný člověk je opravdu brouček, který si se sebou neumí vůbec poradit. A proto chlastá třeba. Jo? Nebo proto se umořuje prací. Takže on neví, co s tím. A on neví ani, že to přesně neví. Jo, on prostě lítá v povětří a je bytostí, která je v podstatě zoufalá, tu zoufalost skrývá, mňač ví, že se to nesmí. Ono se to nesmí. Co se nesmí? Nesmí se to ukazovat, že já jsem prostě zoufala. Jo, takhle. Jo. To se nesmí ukazovat. No, že to je takový jako tím uznávám slabost, tím prohlašuji, že jsem neuspěl, jsem loser, ztratil jsem. Výborně. Nejsem jakože dobrý. Ano, perfektní. Takže hrajeme aspoň tu hru na to, že v tom máme jasno. Ano. Doplním to, co říkáš, že
Jsem totiž xkrát debatoval právě někde na sítích s lidmi, kteří jsou pro mě kategorickými oponenty. Teď je jedno v čem, ale prostě zjistil jsem, že máme úplně opačné názory. Zaplať pánbu za to, že ti lidi se mnou pustí do debaty. A já zjišťuji, že ti lidi nikdy nejsou naplněni zlem. Nebo na takové jsem nenarazil. Ale oni jsou jen naprosto přesvědčeni, že já jsem úplně pomílený a že oni to ví správně. Takže u nich ten motiv je taky dobrý. Oni mi oponují ne, protože by mě chtěli ublížit, zničit, zneúctit. Oni mi oponují, protože chtějí, abych i já pochopil. A oni jsou přesvědčeni, že prostě... Takže my se všichni nějak potkáváme v nějakých hádkách v médiích a na Facebookích a všude možně, ale všichni máme zase stejný driver, stejný motiv a ten je přesvědčit ostatní o tom, že já to vím správně a ty to taky pochopíš. Takže každý nebo spousta těch lidí koná a myslí si, že koná dobro. Ano, já vím o tom. Já vím o tom. To je hrozně, ale pak jako bolestné zjištění. Všichni to myslíme dobře, ale přitom se pořád víc a víc hádáme. On to myslel i ten Eichmann, i ten Mengele dobře. Jo, však to v Jeruzalémě Eichmann říkal. Jo? I Kanta se tam dovolával. Proto, co je důležitý, správnost nestačí pro dobro. To je strašně důležitá věc. Bacha, tohle je šíleně důležitá věc a to vůbec politici nevědí. Jo? Mm-hmm. Ta správnost sama o sobě je málo. Pamatuješ na Raskolníkova? No. On si vymyslel, jak zabije tu bábu, co má ty peníze, zabil jí pak tou sekirou, že jo? Pak tam přišla ta sestra její, tak zabil i tu sestru a chtěl ty peníze dát těm křivičnatým dětem v Petrohradě, kteří tam umírali, že jo, pár let po narození. Bylo to správně, bylo to matematicky správně vymyšlený. Mm-hmm. A přesto pak pochopil, díky také té Soně, se kterou se znal a ta mu to v tom hodně pomohla, že je vrah. Tady nejde jenom o správnost, to je ta ortotéz, jo? To je ta právnická správnost, ta ekonomická správnost, ta matematická správnost. To nestačí k dobru. Tím se dostáváme k té každodennosti. To nestačí k dobru. A proto v té filozofii je hrozně důležitý něco, čemu se říká větření. Němci tomu říkají die Besinnung. Jo? Uh-huh. Die Besinnung. To Besinnung je, že je člověk otevřený tomu přicházení, tomu celkovému přicházení, kterému je výborně otevřený ten, co vyleze na vrchol té hory, měč předtím prožije ten strach z té smrti. Tak on teď už se nebojí, jak vypadá, jestli vypadá dobře nebo špatně, jestli je blbej nebo chytrej. Jemu je to jedno, on je otevřený. Ano? A to je ta lehkost toho bytí, která umožňuje vidět, co je opravdu dobré. Bez toho to nejde. Proto je vzdělání tolik důležité. Proto nemůže být vzdělání jenom technický, technologický, jako to je. Ano? Musí tam být i to Besinnung, to větření, kdy je člověk otevřený k tomu, co přichází. Ač my nejsme od toho bytí odtržený, my nejsme nad světem a nejsme pány světa, jak si to mysleli marxisti. Jo? Dneska si to myslí zase lidi. My nejsme, my soupatříme s tím světem. My ho musíme poslouchat, co ten strom chce, co vítr chce, co prostě ta situace v na Ukrajině chce. Co chce ta situace na té planetě? Jestli tohle, to musíme, tomu těm celkům musíme být otevřeni. A to je možné, bohužel, jen probuzením toho člověka, vzděláním, kulturou, pravdivostí. Pravdivost, pravdivost, pravdivost. Ale pravdivost není jenom ortotéz, což je správnost. Jo? Ta pravdivost musí být neskrytá, musí být vyrvána z té skrytosti. A k tomu člověk potřebuje samotu, potřebuje odvahu šílenou být sám. To ten dnešní vůbec neumí. Všichni se skrývají do bublin, do partají. Jo? Do povinností, do úkolů, povinností, do úkolů, do splněných. Jo? Teď si takhle pořád obstaráváček. Jo? Přesně. Jo? Ale my musíme mít navíc, my jsme lidé, my jsme schopni transcendovat ten svět prostoru času za něj. A proto ten Lévinas říká, my musíme mít zodpovědnost i za nepřítele. Nejenom za ty své přátele, ale i za nepřítele. Ač je doba jiná už. Jo? Po holokaustu je doba jiná, řekne Lévinas, ten chytrý žid. Jo? A to vůbec nikdo nechce chápat. Jo? Mám stek na toho druhého, tak na něj prostě budu házet všecko možný. Ale já musím být ještě nad tím svým stekem. A
to je ta asymetrická odpovědnost, která se nekoná. O který se ani nerozumí. Minimálně připustit, že ten, kdo mi oponuje, má nějaké důvody, proč si to myslí. Sděl mi své důvody, chci je pochopit. Ano. Netvrdím, že budu souhlasit, ano. Ale chci pochopit, ano. Proč si myslíš, ano. Jak si došel k tomu, ano. Co si myslíš. Ano. Vnímám filozofickou rovinu toho, co jsi teď říkala, a to je o tom, že pakliže se nepropojím se svojí bezbraností, nemohoucností na vliv opravdu světa jako takového a neseberu odvahu si říct tak nic, já nevím, jak to všechno skončí, ale budu konat, že to, co přichází, budu s tím zacházet nejlíp, jak umím. Ano. A uvidím, ano. Jak to ano. bude. Ano. Toto vyžaduje obrovskou odvahu, ano. Ale přináší to taky obrovské uklidnění, přináší ano. to tu lehkost. Přináší to tu otevřenost, že si řeknu, já nemusím teď se zabývat tím, co bude za 5, za 10 let, protože nevím, co bude za 5, za 10 let a ano. nestvořím to celé. To je ale vím, že to tím, co ono. Teď dělám, ano. mám vliv ano. i na to za 5 a za 10 let, co ano. se stane. To ano. znamená, já se nezříkám odpovědnosti ano. za to, co přijde. Ano. Já moc ano. dobře vím, že jsem zodpovědný, ano. ale vím, že nejsem Bohem, který to celé poskládá, stvoří a ani vymyslí. Můžu sebe víc vymýšlet, stejně to bude jinak. Ano. Toto je ten filozofický ano. směr. Ano, žít s jistou dávkou nejistoty jako s něčím, co je podmínkou autentického života. Jo, jo? Zbavit se pocitu, že všechno půjde, pojistíme pojišťovnu. Ano, zajistíme zajišťovnu. Ano, jako, prostě... in infinitum budeme zajišťovat. Jasně, jasně. A z toho jasně. jsou pak největší války. A praktické hledisko tady tohoto znamená, že v tom složitém světě, který žijeme teď, já si můžu vzdát ambice celému porozumět. Říct si jako... Nejsem toho schopen. Snažím se, nejsem schopen, ale co můžu? Můžu čas od času se zastavit a říct si, jak já rozumím tomu, co se děje a co já vidím jako dobré v tom, co se děje. Ne jenom jako správné, protože nechci to hledisko správnosti úplně škrtnout. Ono je důležité, aby bylo přítomné. Ale i nad tím si musím říct, také je dobré, abych toto udělal. A tam mezi tím se pak už rozhoduji já. A to je můj život. Ano, ano. Pohledněte zpátky, takový jsem já. Vidím na svých činech, které proběhly, kým jsem. Ne na těch činech, kde říkám, počkej, však já jednou udělám něco. Ne, já jsem za ano, sebou jsem za sebou, stvořen. Za sebou, dívat se za sebe. Mm-hmm. Jo? To mm-hmm. chybí liberalismu. Ten se dívá jenom do budoucnosti, mm-hmm. z přítomnosti. Jo? Mm-hmm. Ale bez té podstatné minulosti to nejde. To žít z vlastního pramene, to je ten počátek. Počátek je to, co se vždycky rodí poprvé a naposled v člověku. A bez těch počátků nelze řídit planetu. Čili nemůže to být, kdo řídí planetu, to nemůže být člověk jaksi jenom ekonom, jenom sociolog. Jo? On musí mít ten vhled do celku, který se v něm po desítky let usebírá ze všech možných různých koutů a hledisek. A zraje, hrozně dlouho v člověku zraje. Až pak najednou přijde to, aha, ten vhled a nemůžeš mluvit. A ty najednou víš to, co se nedá pochopit vědou, která jenom sbírá informace, dává to do systému a struktur, které jsou správné a které jsou pragmaticky jaksi využitelné ve společenském životě. To je málo. Ano? Tam musí přijít něco navíc, co má ještě nad tím vhled. A to je to, co tomu dnešnímu světu chybí. Já to nechci jako znít banálně, no. nebo že řeknu řečičky, ale je nástroj, který je k dispozici nám všem, bez ohledu na to, jak moc filozofujeme nebo ne, a to je láska. Mít to rád. Mám-li svět rád, uvěřím-li tomu, že mohu mít rád lidi, že mohu mít rád svět, že si společně s Bohem jen šestý den stvořil svět a i viděl, že je to dobré, řeknu si, ono to asi je dobré, tak tím vlastně volám potom něčem v sobě uvnitř, co mi pomůže říct,
nebo co mi pomůže zacítit. Toto je správné, toto není správné. Toto chci, toto nechci. Toto je v souladu se mnou, toto není v souladu se mnou. Nevím, zda teď budu konat teda ve smyslu velkého dobra celého světa, ale vím, že budu konat v souladu se sebou, protože se slyším, protože jsem sám sobě na doslech. Může to takhle být? Je, takhle to je. Že aspoň občas řeknu si, všichni mě štvou, všechno je pitomí, ale jak bych to viděl, kdybych věřil, že to můžu mít rád? Tak bych pak jednal jak? A že aspoň takhle může vypadat ten dialog, který se sebou povedu? Může. Jak pak může vypadat ten dialog u lidí, kteří ale nevěří, že je svět slyší? Nechci kdyby. No. Já, řekni mi nějakou odpověď, která nezačne kdyby, ale která začne s tím, co udělat můžeme. To dobro nemá hranice. Víš? Není klare et distincte, není jasné a ohraničené, jako ten Descartes tehdy chtěl, ale všichni se pořád snaží to, ty hranice mu dávat. Dobro je viditelné i bez zla. Ano, dobro nesmí být závislé na zlu. Díky za pozornost a ochotu přemýšlet nad životem. Nebojte, nemusíte souhlasit, ale přemýšlet je alespoň občas třeba. Spousta lidí se toho bojí. Pokud máte zájem poslechnout si plnou délku rozhovoru, srdečně vás zvu na můj účet herohero.co/Petr Horký. Tam je navíc ode dneška i speciální bonus. Osobní recept Anny Hogenové, jak si pomoci, když má člověk pocit, že jej už ubíjí ta nekonečná bitva současnosti o to, kdo má svou jedinou pravdu a jediný recept na správný svět. Mějte se krásně a mějte se dobře. Váš Petr Horký. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.